Únorová zimní výstava drobného zvířectva v Kralupech nad Vltavou byla opět velmi úspěšná. Bylo vystaveno 800 zvířat. Nejvíce bylo králíků, 320 kusů, o které byl značný zájem z hlediska jejich nákupu pro další reprodukci. 10 klecí bylo prázdných již při našem příchodu. V těch byla umístěna pestrá škála zakrstlých králíků, která se stala kořistí žadonících dětí, o které již pečují. Pro děti byl velkým lákadlem selský dvorek s novým kurníčkem pro zdrobnělou či zakrslou drůbež. Ty pochodující koule jsou zdrobnělé kadeřavé kočinky, které chovatelé často přirovnávají ke kopacímu míči. Nechyběli ani pávíci, připomínající holoubky z pohádky o Popelce. Chovatel Karel Čadil z Doubku u Říčan vystavil přenádhernou kolekci koburských skřivanů. Tento holub si zachoval jako jeden z mála schopnost polařit. Co to vlastně je? Polaření je volné letání do polí za potravou, i když je chovatelé normálně krmí. Já jsem tu vystavoval v loňském roce poprvé a měl jsem tady všechno zastoupení, jak drůbež, tak holuby, tak králíky. A v letošním roce, protože jsem to přihlásil o něco později, tak tady vystavuju jenom holuby a 3členou kolekci zakrslých králíků. Zvítězili vaši holuby, získali nějaké poháry letos? No jak tady vidíte, tak tady ten koburský skřivan získal pohár starosty města Kralupy nad Vltavou. Jak dlouho se věnujete chovatelství? Chovatelství se věnuji víc jak 40 let a těmto holubům již 46 let, asi 14 let. K těm nejúspěšnějším vystavovatelům patřil i mladý chovatel Dušan Kalčík. Vystavil slezské voláče bílé a vynikající červené bělouše. Právě tento barevný ráz oslovil a našel obdiv u nejednoho návštěvníka. Slezský voláč patří k nejtypičtějším středním voláčům a snad proto jej řada specialistů nazývá eurovoláčem. Má dlouhý krk s dobře vyvinutým a podvázaným hruškovitým voletem na delších nohách. A táta mi je předal, chováme spolu tady ty holuby. Je to český voláč, červený belouš a ještě chováme bílý. Táta chová kánici. A získali už nějaké ocenění? Ano, čestnou cenu. No, čestný ceny zatím jenom. Teď to byl můj první pohár velký. Otec Dušana nyní chová velmi náročné plemeno prácheňské káníky modré bělopruhé, u kterých se vzájemně prolíná několik chovatelsky přitažlivých znaků, jako je postava, barva, kresba a podobně. Impozantně se předváděl i voláč pomořanský, který je největším a nejmohutnějším holubem ze všech dlouhonohých voláčů. Poněkud menší, ale velmi elegantní je další holubí plemeno Modenka, které obohacují naše výstavy v posledních letech. Modenky vděčí za prošlechtění německým chovatelům. Zajímavá byla i expozice drůbeže velké i zakrslé. Obsazeno bylo přes 50 voliér. Naší pozornosti neunikla drůbež vodní a krůty. Zde vystavoval také Jaroslav Duchoslav ze Straškova. Husa labutí šedá je také známá jako husa čínská nebo hrbolová a pochází z východní Sibiře a severní Číny. Vystavuju tady hemšíry, vystavuju husy labutí, krocani, králíky jsem vystavoval, perličky, je to hodně. Podařilo se vám letos získat nějaké ceny? Letos 2 čestné ceny, jedna na husy labutí, jedna na krocana černého. Jak dlouho se věnujete chovatelství? Od 8 let. A co tak nejraději chováte? Máte nějaké oblíbené svoje? Drůbež. Hemšíry, zakrslá, rodá islandská, krůty, kachny, husy. Já mám všechno. Pro potěšení nebo pro užitek? Pro obojí. Spíš potěšení. Na dobré úrovni byla i barevně velmi zajímavá expozice okrasného ptactva. Návštěvníky nejvíce zaujalo ptactvo umístěné ve velkých voliérách. Výborná byla opět expozice drobných amandin, chovatele Vladimíra Duvka z Kamenného mostu. Výstavu obeslalo 107 dospělých a 11 mladých chovatelů, králíků, holubů, drůbeže a okrasného ptactva. Ten nejúspěšnější v každé odbornosti získal vítězný pohár starosty města pana Petra Holečka a další 3 čestné ceny. Mladým blahopřejeme. Dospělí chovatelé soutěžili celkem o 13 pohárů a 50 čestných cen. O zpestření se postarala také bohatá tombola, v níž hlavní cenou bylo selátko, které získalo obdiv těch nejmenších návštěvníků. Výstava se mohla pochlubit hojnou návštěvou i nechovatelů, především kralupských občanů, které podle odezvy výstava nesklamala.
Kralupští chovatelé děkují návštěvníkům výstavy za dosavadní přízeň a těší se na další shledání ve dřeváku.